Dobrý den, pane prezidentce. Jmenuji se Vistorka, mám 5 a chodím do školky. Máme tam se školce karanténu, tak musím zůstat doma. Tak, můžu prosím u vás na výlet do Žabního hnízda, prosím? Tak čau, Viktorko. To mě mrzí, že jsi v karanténě, snad brzo půjdeš do školky. No a co se týče ty návštěvy, tak ten ekocentrum na Čapím hnízdě znovu otevře 1. dubna, takže určitě se na to děti těší a nějak se domluvíme. Já zase zorganizuju nějakou akci a můžeme tam společně nakrmit ty lemury. Jo, tak se mi nějak ozví na mail. Jo, měj se fajn a čau. A držím ti palce, aby se brzo vrátila do školky. Ahoj.